Chlapci, máme tu takovou nepěknou věc. Říká se jí Wehrmacht. Píše se rok 1940. A nás čeká obrana Dunkerku, aby co nejvíce lodí v rámci operace Dynamo mohlo přepravit naše statečné muže zpátky domů. Že nic už k tomu asi nemá, co, nemá cenu říkat. A jdeme za Brity. Že se zasekávám každou ptákovinu, tyjo. Hrůza. Tady jsou ty schody dolů. Oho. A tady je jasný. Já mám samopálek, se si jistě sami všimli. Fire, to se ti nepovedlo, musíš mě zaměřovat, vole. To se netrefíš, to neprostřelíš očividně. No, hura. Tam zóna proběhla, co? Já mám kill, když ta fakt nevím jak, asi tím granátem bych předpokládal. Protože jinak si to neumím představit. Ani vysvětlit. Inu, ten nás dobře vyjebal. Jo, to musím tady. Jo. To hovado tam bylo znovu normálně. Jdu dovnitř. Abych to blokoval. Vezmu si zásoby. Shut up. Čau. Tady má pozice, chceš obejmout? On hoří, vole. Ty vole, ten Němec tam, do prdele, jak to jsem si ho nevšiml, nebo respektive tak pozdě jsem si ho všiml. Ježíš zautočil na spoluhráče, geniální. Pome, let's go boy. Uhnili proskočím tímhle oknem, ty vole. Běž, to je první. To je hodně blbá pozice pro mě. Tam byl Němec, viděli jste ho? Tady se jinam nedostanu, co? Bloody hell. Hele, dveře. Skvělý. Proč já mám takovou smůlu, ty vole. Fakt, já mám prostě vyloženě smůlu, někdy mě přijde. Půjdem tudy, doprava. Wow, oh, no to přišli. Ale prostě moje smůla mě občas fascinuje, fakt že jo. Rádio máme zde. Byl náš. Tak teď nevím. Jak je tam mám to číslo? 10 tisíc? Aha. Nemusím se dočkačně oběhnout. Jdeme náš furt, tak já jdu dopředu. Tak ne no. 10 861,
Mám kill! A budu mít možná druhý. Tam buchl někdo. Tohle nikdo nebude čekat. Tak blbej to, když si budou říkat takhle blbej, nikdo být nemůže. OK. Většinou stačí jeden za jeden jako úder, no, jako čivně ne. To já furt umírám, já si, že vlny žeru normálně vyloženě. OK. To je pláž. Tam nechceme být. My chceme být pořád ještě tady. Jako ti hrdiní Francouzi, kteří to bránili do posledního muže. Call me your tits, te. To říkám já většinou. To je možná team kill, ne dobrý. Jsem docela překvapený, jsem ho sejmul. No tak to jsem si mohl vybrat, ty vole. Ale to možná byl spoluhráč. Ten tam posílá prostě úplně nekompromisně. Teď nevím, jestli ten kulomet byl jako myšleno, že... Náš? Dobře. OK, já nechci první, ale asi bych měl, když jsem když mám samopal. Ale jsem ti vystřelil moc, tak... Kurva už! No! Druhý pokus. Shut up. Teď nevím, jak se píše do team chatu. OK. OK. Jo, vlastně toto je poslední. Tam je někde Anglie. No, tak jsem to tolik zase neřekl, ne? Tam se musím dostat dopředu, takže to bude docela vtipný teďka. Čau, Britáku. Ty vole, říkuj si, že nenápadnej, vole. Aha. Co teď mám dělat? Sypni ty skurvené něm... Oh, já jsem si myslel, že je jenom vlevo ten kulomečík. My nemáme vlny, my jsme je totálně vyjebali. Hlavně já teda, no. To bylo hodně naivní. To, a když to řeknu já, tak to je ještě horší to. Tref se, vole. Že to říkám já, že? No. Jej. Ale aspoň mám 7 kilů, no. Tak a teď jdeme za Wehrmacht. Teď to otočíme. Půjdu za falším Jägera. A budu Sturmtruppe. Asi jo. A nebo ne? Sturmtruppe už jsem byl, myslím, ne? Budu Panzerjäger. Budu panceřový myslivec. Což teda úplně není vhodné, protože mám
být, mám... Kud se tam nejdu. Mám totiž tu výbušinu, že se tam motala myš, sakra. Já jsem chtěl jenom přeskočit, no nic, ten granát je možná, když ještě nejadu tudy. Já vím, já myslím jít dole. Nevím, beru něco jiného. Hele, bude sranda. I když ten sniper se bude hodit na jinou část. Že jo, logicky, až na tu poslední, takže budu normální. Normální granátník s K28, jako úplný loser. Sumiramit. Myslím, že si tam furt ten náš, asi už ne, co? Ano, bombardujte tam tu pozici, prosím. Jo, to byl. Au. Tak to nevyšlo, no, s tím granátem. Ten granát mi trošku přiletěl na palici. Proba, nehaž ho tam. Jdu s tebou. Jde nahoru. Já se tady dostat nějak... Jo, Ačko máme, ok. Tak povedz. Ich ládená. Přes ten kouř nic nevidím, nečekaně. Vidím jenom naše Němce, takže jdeme. Já vím, že to byl Němec, ticho. A to je jako co toto? Tak teď fakt netuším. Ale očividně on jo. Jo, to mě, na mě, mě napadl Ježíš, tyjo. Oh my god. Tam nejde. Ježíši, pomoc! Proč mi to děláš? Běhni dovnitř. Běhni dovnitř, no. Jo, no, na Ježíš je moc agresivní. U mě se změnila klávesnice. Byl tady jo, byl kouták, aha. Střílej. Jo, tam bych asi neměl jít. Běž tam ty kulomeč. Oni to asi myslí vážně. Byl těžký kill, znávám. A je potřeba ten kouř teď právě, no. Jiříku, víš, že to není nejrozumnější, co ty děláš. Ty to víš. Trefil jsem. Netrefil jsem ho. Asi. Asi ne. Ok, já jdu. Oh, tak si se nepočítal. Ale mám jednu navíc, takže si dáme... Promazali jsme si bolt. Pacha, tam je kulomečík.
Kuš, javol. Asi už není. Ty vole, je? Já myslím, že jste ho zabili. Tak já mu tam teďka hodím granát. Já jsem totiž předpokládal, že jak tam byl ten kluk s rádiem, tak jsem předpokládal, že on je mrtvý, ale ten kulomečík ho neviděl přes ten kouř, to je dobrý. Vůbec netuším. Jdu jinudy. Já jdu jinudy. Jo, ono jinudy ani není. No to, kdo to je, ale... Tady má taky nejdu. Jo. Můžu já jít vůbec jen někudy. Jau. Přesně tak, Ježíš mě otravoval život jenom. Okej, kluci. Čau. Kam lezeš, vole? Myslím si, že ten kulomečík tam furt je, vůbec by mě to nepřekvapilo. To nezjistíme. Vole, tam toho Němce, ale asi už ne. Nepřeběhnu se. Hele, ruka. Asi ještě je, čověče. Není. Je. To bylo efektní, ale... Ale předpokládal bych, že je mrtvej teda. On zaběhl dovnitř, aha, já si myslím, že ne. Nevím, vůbec netuším. Ale nevypadá, ale toho kulomečíka jsem se... Počkej, kolik má, ho? Jo, to je ping 207. Zkusím vrchem. A počím si toto. Pouš. Musím se poškrávat, moment. To bylo co teď? Oni asi očividně vidí líp než já jeho teda, no. To je sniper. Takže na něho kašlu. A jdeme normálně. Hele, už máme jenom 11 vln, měli bychom pohnout. Už jsme na Bčku, ale. Let's go. Povedz, kamaráden. Můj německý boner se spustil, ty vole, brtvej kulomečík. Oh, můj bože. Fire, víš, že to nemáš dělat. Takhle blbě... Vykukovat. Já vím, přebíjat silnici, ty vole, co tě naučili v těch hrách. Já nevím, sami sračky. Já vskočím. Ty vole, tebe jsem se lekl, normálně jsem si malem stříkl do textilu. Ale jdem teda, no. Undabá. Já jsem sice nezabral ani ťuk, ale vundabá. Tak, tady byl ten kulometčík za Brity. Když jsem hrál, tak půjdeme sem. Když asi tady už to nebude mít. Ty jsi pathunt. To není dobrý, vole. Tohle vůbec není dobré, já ustupuji. Surik! Tak šale, to musíš chodit všude, kam jdu já. Čau.
random granát. Moje nejoblíbenější. Kluci, musíte prostě i takhle, ne? Doufám, že jsem to hodil správně. Já ho nevidím, to je ten problém. Ale to mi nebrání tam naběhnout. Ježíš, to mě tak štve, jak on než to nabije znovu, tyjo. I když mám, tyjo, jsem si vyolejoval svůj bolt na maximum, tak prostě nic. Tak je to Panzerfaust, Shrek. To řeknu opačně, všimli jste si. Blbec. Chci říct Panzerschreck, řeknu Panzerfaust a opačně. Fire, ty jsi lůza, vole. Hoši, nesledujte toho farta, je tady, to, dějete se na tak, je to lama, vole. Jestli tam... budou nějací Britové, tak bude průšvih. To jsem chtěl říct. Já to nepřeskočím. Fire, ty jsi to fakt netrefil. To letadlo bouchlo, hele noha. Tam zrovna poslal taky. Je toho hodně vidět, že? Já nevidím vůbec nic. Das Handgranate tam. Se líbí, jak se ten granát začne točit, jo. Jak je líto. Čau. Tebe jsem si nevšiml, kdyby se nepohnul. To jsem já, nestřílej. Já ji dostanu, ty vole. Ale to možná nebylo od toho... Hoho! Tady je to vyčuraný, no jestli prostě takhle leháte různě. 12-20. Děcka, už jsem měl lepší. Skóre. Tak, pojďme. Teďka půjdeme pozor, zleva. Fire to mění. Fire je taktický. Jak svině, vole. No můj bože, tohle není rozumný. Já jsem věděl, že to není rozumný, ale nemám tušení, odkud ten kulomet po mě střílel. Si byl hodně nápadnej, že? Takhle. Wow. Já jenom čekám, kdy ji dostanu. Dva Brity jsem možná dal, ale... Bože. Jsou granáty, no. Ale dva se možná dá, no tak jenom jednoho. Teď nevím, jestli jsem měl 12 nebo 11. Kluci, ale musím se tam dostat, už to není trap, už je to trapný, jako. A já půjdu tudy, heč. Jsem nevolil proskočit. Hop. To je blbý s těma kulometama, takhle. Štuka? Okej, chtěl jsem tam aj... Ale no tak. A jak, aspoň že to je hned. Ale musím uznat, že vlevo to teda bylo úspěšnější. Já mám asi nejvíc smrtí, co? A teď to není vidět.
Ty vogo, no tak to jsem nečekal. Říkal jsem si, že by tam mohl být, ale že tam bude až takhle. To je kretén. Tak ještě jedno. Víte ho, já ne. Už jo. Měl by být mrtvej. Nevidím nic. Mecečko. Myslíte si, že teďka ten kulomečík nám si pro mě půjde? Asi jo. Je náš. Jsem něco viděl. Ty vole. To bylo blbý, no. Jsem v hodně blbé pozici. 14.25, asi větší lemra tady není, co? Jo, 10.30, dobrý. Výlenák. Nemohu proskočit. Hop. Tomu nemám fakt co dodat, já jsem taková lemra, ty vole. To je strašný. Fakt že jo. Já jsem tam viděl, vystřelil a minu. Ach jo. Radši půjdu hrát něco, co mi jde, ty vole. Jako třeba, vole, nevím. Battlefield 2, vole. Ten jsem moc často nehrál teda. Jsem tam viděl tu hlavu britskou. Já postupím. Hele, máme jenom 4 vlny, oni mají 6, tak bychom si něj dával bacha už. Teď mi vysvětlete, co to je, to britský. O můj bože. Tam je ale odjištěný granát. Ejo, to byl on. My se tam nedostaneme normálně. Fakt, že ne. Na mě to svou pižla Matilkou. Radši sem. Není to Brit někde, doufám, úplně. Not going so well, no nekecej, no shit. To jsem já. Tam slyším německý kulomet, takže jdu. Že to bude asi německý kulomet. A my asi rupnem. To bylo po mně možná. Tyjo, ten kreten tady leží, vole. Kdybych šel vrchem, tak ho mám. Ha? Jedna vlna proti třem. To bude kruté. 4 minuty a něco. Ty vole, Brit. Jo, ono to vlastně prostřelí ten, já jsem zapomněl. No, tak jsme všudu. To je náš, vole. To se s tím vůbec nemaže prostě. Sám hoří, vole. Lol. OK, tam byl vlevo, ne?
Nebo to byl Němec? Ale jako já se mu směju, ale na tom závisí úspěch naší hry. Ale tak furt ještě... Škoda. No. Tak teď už nic no, máme poslední... Ho. A Britové to dali. Gratulujem. Co je v obou případech vyhrál Wehrmacht. Nejpřesnější jsem já. Niko. No. Tak... Tak dankeše, no asi hádám.